Zůstaneme v současnosti. V našem hudebním repertoáru Porty Benefiky máme zařazenou skladbu, která je opravdu skladbou z 21. století. Její autor Joss Groban ji napsal a proslavil tuto skladbu především Duo Secret Garden a je to skladba, která má nádherný text. Já vám kousek toho textu rád tady budu reprodukovat. Když jsem smutný a má duše je unavená, když přijdou problémy a mé srdce je bolavé, pak tady budu stát a čekat v tichu, až přijdeš a posadíš se na chvíli se mnou. You raise me up.